Novoroční odpoledne. Přeju vám všechno nejlepší do nového roku a zároveň se omlouvám, že dráhy vymysleli na mě takový malý novoroční žertík, že od nového roku všechny spoje jezdějí podle zákona o 3 minuty později. Což má za následek, že když se těm 3 minutám přidá 5 až 10 minutové zpoždění, které je téměř pravidlem, tak já to sem nemůžu stihnout a žádný jiný spoj na tuhle přednášku nemám. A protože to tak bude celý tento kalendářní rok, to nám už na podzim bude moc být jedno, protože my zahajujeme poslední semestr v Jinonicích, ale v semestru, pokud budete chodit na ty přednášky, které začínají o 12:30, tak pokud nebudeme jezdit rychlým autem, tak budou vždycky takhle aspoň o 3 minuty zpoždění, což se mě za těch 30 let, co jsem zpátky na univerzitě, nestávalo, abych začínal později a dost jsem si na tom zakládal, no tak dráhy rozhodli jinak. Mohlo to být tak, autobus jezdí o 6 minut dřív, o 6 minut později, takže to mohlo být tak, že by ten autobus tam nedojel a pak by se sem vůbec nedalo dojet, ale zřejmě to mají dobře spočtený. Tak. A my se naposledy v tomto cyklu vrátíme k tomu našemu příběhu, teda příběhu o staré vědě, vědě, která byla vybudována takřka bez výjimky platonským způsobem, jako spolehlivé vědění, a která se do Evropy vrátila vlastně minimálně dvakrát, jednou aristotelským způsobem, a to je ten náš pondělní výklad, a po druhé, jakoby ještě jednou o zhruba 500 let později, znovu platonským způsobem. To je ten náš páteční výklad. A my jsme si minule řekli, že vrchol toho aristotelského návratu do novoplatonského prostředí středověku zahajuje vlastně éru vrcholného středověku a ta událost, se kterou jsem to já v těchto výkladech po Bermanově vzoru spojil, se jmenuje papežská revoluce 11. století a je spojena s vystoupením muže, který přijal papežské jméno Gregor VII, ačkoliv občanským jménem se jmenoval Hildebrand a byl to zřejmě Germán, Burgundian. Říci, že to byl Němec, by byl hrubý nehistorismus, protože ani Němci, ani Němčina v té době ještě neexistovali. Jo? To je důležité si uvědomit. My jsme tady vlastně ten výklad o papežské revoluci zahájili jedním z největších papežů prvního tisíciletí, Mikulášem I. To je papež, umřel 867, papež 9. století, který na základě obrany pseudo-izidorských dekretálií, to jsou ta částečná falza, prosazoval jmenování biskupů a jurisdikci nad kněžstvem. To znamená, prosazoval, aby papež měl plnou investituru. Tak bychom mohli datovat vznik takzvané papežské strany ve středověku, někdy se jim říká Guelfové, oproti Ghibellinům, to je císařská strana, který spolu několik století soupeřili o to, kdo bude mít rozhodující slovo v takzvané církevní investituře. Ten
ta slova, která dneska mají spíše ekonomický přídech, investitura v nás vzbuzuje dojem, že tam někdo něco investuje a my máme pocit, že když někdo něco investuje, tak na tom chce vydělat. Ale investitura je původně instituce, která rozhoduje o tom, jak budou zřizována a financována biskupství. A jo, ten spor je o to, jestli přísluší církevní moci, anebo jestli přísluší světské moci. Výsledek je ten, že došlo k jakémusi kompromisu 1122 konkordát Wormský, který dává světské moci právo biskupství zřídit, to znamená poskytnout prostředky na to, aby biskupství mohlo fungovat, poskytnout půdu, na které se to biskupství zřídí, a světské moci přísluší investice v tom smyslu, že jmenuje toho, kdo bude to biskupství spravovat. To je samozřejmě velké vítězství té papežské strany, jejíž hlavou byl onen Hildebrand, Theodor VII., který pokračoval v myšlence Mikuláše II. Prosadit svobodu církve. A to dotáhl v roce 1059 do důsledku, protože prosadil skutečnou volbu papeže skrze kolegium kardinálů, tedy výhradně mocí církve. Tento Hildebrand zároveň svobodu církve postavil na několika železných zásadách, které zejména v církvi vyvolávaly zuřivý odpor. Teprve od Hildebranda a od papežské revoluce se katoličtí kněží nesmějí ženit. To nemá v celku původně nic společného se sexualitou. To je opět jako ta investitura, je to vlastně v nejdůležitějším smyslu ekonomická záležitost. Metlou středověku je to, co bychom nazvali dědičným právem. Dědičným právem ostatních sourozenců, bychom řekli. Dneska máme dědické zákony uspořádány tak, že dědicové pozůstalí potomci se dělí rovným dílem. Tohle bylo v raném středověku také obvyklé, i když se rovným dílem dělili jenom chlapci, ale toto dělení bylo naprosto zničující, protože když měl otec 4-5 synů a měl 20 hektarů pozemku, tak každý dostal 4 hektary a už ten se měnil takového lepšího zahradníka. Jo? A jestliže ten lepší zahradník měl potom jenom 2 syny, tak každý už měl 2 hektary a to je teda opravdu, to je bída. Jo? Jako to skoro máme my teďka jako na té zahradě, na který nic nepěstujeme. Ale jo, takže bylo potřeba prosadit to, aby alespoň část obyvatelstva, středověká elita, nepropadla tomuhle tomu zbídačování prostřednictvím dědiců. A proto se prosadila neženatost kněží. Žádný farář, žádný biskup, žádný kardinál nemůže svou prebendu kněží
žijí z toho, co se v církevní terminologii nazývá prebenda. Je tam to bono. Jako je to jako náklad, jsou to prostředky, které použije ten dotyčný k tomu, aby se uživil a mohl se celé věnovat svému duchovnímu poslání. Ano, konec konců i učitelé na univerzitách, a už jsme si minule říkali, že jedním z bezprostředních důsledků papežské revoluce vedle křížových výprav je zřízení evropských institucí. Profesorská místa na univerzitách jsou také prebendy v mnoha staletích po papežské revoluci byli učitelé na vysokých školách klerikové, neženili se a k takové katedře na univerzitě náležel obvykle statek, který poskytoval tomu profesorovi obživu. Když to byla katedra velmi proslulá, například na Sorboně, tak taková katedra neměla jeden statek, ale celou vesnici. Jo? No a pak jednou z nejdůležitějších dovedností univerzitního profesora na středověkých univerzitách bylo, že musel dobře vařit. Teda nemyslí se, že vařil sám, to se od něj určitě nečekalo, ale dobře vařit znamená, že objednával pro své studenty vybrané krmě, jo? Neboť učitel a jeho žáci v kolejích stolovali společně a kdo to platil? No nemusíte hádat dvakrát. No samozřejmě ten učitel z té prebendy. A když učitel dobře vařil, tak měl hodně studentů. A když na studentech šetřil, no tak se studenti, kteří měli statut peregrínů, poutníků, odebrali k jinému profesorovi, i když někdy říkali, že to dělají kvůli tomu, že ten druhý profesor lepší přednáší. Ve většině případů byly ty zájmy poněkud spíše kulinární než vzdělanostní. Jo? To si nedělejme žádné iluze. Takže neženatost kněží způsobí, že se během několika století, zhruba do století 14. 15. stane církev největším feudálem v Evropě. V některých zemích měla církev v majetku až třetinu pozemkové držby v celém království. Za Karla IV. Měla tento statut církev v Čechách, v Českém království. A ono, ty církevní velkostatky většinou hospodářily lépe než ty světské, feudální. Byli vzdělanější, věnovali se tomu, pracovali, měli nové technologie a jo, takže to v jistém smyslu vedlo jako k rozkvětu. No ale zároveň to vyvolávalo závist těch světských panovníků, protože těch církevních porad přibývalo a těch světských ubejvalo, respektive zmenšovali se. Jo? Zadlužovali se a jo, no. Církev podle 27 tezí diktátu papé, to je 1075, Gregor vydal diktát to je to proslovení, v němž proslovil 27 tezí, které mají ukázat, že nejdůležitější osoba
je papež. A papež od diktátu pape je muž, který je ekumenický. Co to znamená? Je přes celou obyvatelnou zemi je kompetentní. Církev založil jenom Kristus, ačkoliv my víme z Konstantinovy donace, která je falzum, že církev založil v jakémsi smyslu vlastně Kristus prostřednictvím císaře, který část toho pověření přenesl na církevního patriarchu. U Řehoře je to tak, jako v Novém zákoně. Papež je ta skála, na které Kristus postavil svou církev. Může ustanovovat a sesazovat biskupy, může vydávat nové zákony, může sestavovat císaře, sesazovat císaře, může svolávat synody, může zbavovat podané poslušnosti. Když se císař nepodvolí papežské moci, tak součástí exkomunikace bývá to, že papež vyzve věřící podané toho císaře nebo jiného světského magnáta, aby ho neposlouchali. A jejich neposlušnost je sankcionovaná. To znamená, je to nárok, za který by neměli být pronásledováni. To, že jako císař ho neposlechne, no to je jiná věc. Ale musí na to mít moc, aby tomuhle tomu všeobecnému odporu vzdoroval. A to ne vždycky má. Jo, tady se rodí ta myšlenka, že podaní nemusí poslouchat nehodného pána. No, ta vyvolá ve středověku sérii strašlivých bouří, protože ono je to vždycky problematické. Tedy, já jsem tady říkal, jenom císaři se líbají nohy. Ostatním, císaři se nehodí, kdybyste byli někdy přijati papežem, jo, tak jak to uděláte? Prosím? No jo, líbá, ale teda podle Řehoře byste měli. Do pozice ležího střelce, hup, jo, a políbit střelíc, jo. No, František by vás asi hnal. Já papež, Františkem jsem nebyl přijat, ale Jan Pavel II. Mě podal ruku. Teda, jako vedle mě ji podal všem účastníkům toho římského semináře, kterého jsem se účastnil. Tam bylo spíše několik tisíc než několik set. No, takže musel dostat křeč do té ruky. Ale nepředpokládalo se, že by jako někdo mu tu ruku líbal, to, ale aby se vyjádřil ten rozdíl, tak pánům se líbají ruce, zatímco papeži se líbají nohy. A proč se líbá ruka? Všimněte si, že abyste mohli někomu políbit ruku, musíte ohnout číji. Jo, jako musíte se předklonit a tím dáváte najevo, kdo je tady šéf. U toho papežského rituálu Řehořova je to tak, že musíte do polohy ležícího střelce. Teda jsou tací pružní mladíci s atletickou průpravou, kteří by byli schopni se ohnout s napjatými koleny a políbit mu v předklonu tu nohu ve stoje, ale
to málo kdo zvládne, nemusíte to ani trénovat, už se to takhle nedělá. Tak, papež je ekumenický, jo, a říkal jsem, že pokud budete chtít nalézt ten plný text, tak je na Google, porad tam je, Diktátus Pape, česky, latinsky a v různých jiných jazycích. Bezprostředním důsledkem papežské revoluce jsou křížové výpravy, které začaly už v 11. století, v 90. letech. Téměř ve stejnou chvíli byli založeni cisterciáci a to je reforma církevní v Evropě a od toho, od vypuknutí papežské revoluce asi 100 let dojde k neuvěřitelnému populačnímu nárůstu v Evropě. Asi o ty odhady se pohybují od toho, že přibylo minimálně 50% obyvatelstva za 100 let, to je opravdu šrumec, ale ty maximální říkají, že jich bylo minimálně 100%. Ze zdvojnásobilo obyvatelstvo za 100 let, to nemá obdobu. Papež už není nástupcem Petrovým, ale přímo nástupcem Kristovým a papež se stává jakoby největší mocností v Evropě. Jeho přímo svého císaře Jindřicha IV. Označil jako laika a říkal jsem, že když mluví klerici, laici drží hubu. Jo? Jako na univerzitě to dodneska je tak, že laici mohou být ještě bakaláři. Jo? Zatímco od magistrů už to byl klerikární obřad. Nemusel složit všechny kněžské sliby, ale ty základní už musel mít. Dneska to tak není. Pamatujte si, že v těch univerzitních měřících bakalář je šlechtic. No, je to první šlechtický titul, nižší šlechtický titul. Magister neboli mistr je vyšší šlechtický titul a doktorský titul povyšuje jakoby panského stavu. To má ve středověku ohromný smysl. A všechny ovšem tyto hodnosti jsou takové, že nejsou dědičné. Když má doktor univerzity syna, nestává se syn automaticky bakalářem. Ačkoliv, když má vyšší šlechtic syna, tak podle toho, jak zní ta jeho svoboda, tak jeho syn může mít také už jako dítě nějakou šlechtickou hodnost, pokud jste četli Tři mušketýry, o čemž pochybuju, ale to se celkem docela vyplatí tomu nějakou dobu věnovat, protože pokud si myslíte, že jste to nahradili tím, že jste se koukali na různá sfilmovat, tam z toho se nic nedovíte, to se furt jenom mrdlá těma mečema a to je úplně jiný žánr, ale Hrabě de la Fer, Athos, jeden z těch, který měl nejvyšší šlechtickou hodnost. A protože byl hrabě, zatímco ti zbývající tři byli všichni jenom nižší šlechtici, dosti pochybené úrovně, zejména Portos a D'Artagnan. No, ale Athos jako hrabě, když měl syna, a s kým měl Athos syna? Nikdo to neví, že jo, ale starci to vědí všichni.
nevědí, paní žena? Nepamatuje, no vidíte, ale už i starý, no neměl z My Lady syna. Ano. S tou bestií, jo, ale jo, s tou bestií krvavou, kterou sám nechal potom utratit, ano, jo, vraženici. Ale ten syn měl titul vikont. Umíte šlechtický hodnosti? No, tak to se naučte, to je jako, umíte vojenský hodnosti? To já všechno umím. Ale jo, to je důležitý, jo. Svobodník, desátník, četách, jo, za starého komunistického režimu byl rotný, staršina, to jsou podůstojníci. Podporučík, poručík, nadporučík, kapitán, major, podplukovník, plukovník, jo, a generálové jsou podle počtu velkých hvězd ve chlívečku generál, major, protože major má jednu velkou hvězdu, jak víte, od Jarka Nohavici, jo, nosí velkou hvězdu před branou ho potkala. A ten vyšší generál se jmenuje generál poručík, protože má dvě velké hvězdy, poručík má dvě malé hvězdy a generál plukovník je nejlepší ze všech generálů. Ten má plukovnické tři velké hvězdy. A ještě nad ním je armádní generál, ten má čtyři hvězdy. A v Sovětském svazu měli ještě nad tím maršály, jo, kteří přicházeli. Na ze šlechtici, protože máme nižší šlechtice, ty jsou rytíři a zemani. Jo. A to, že mám pan prezident říká, že protože se jmenuje Zeman, že je zemanského rodu, tak to je jedna z jeho takových relativně nejméně zprostých lží, protože to, že se někdo jmenuje Zeman, znamená, že byl pohůnek u Zemana. Zemanův. Zemanův člověk kydal hnůj na zemanském dvoře. Když se někdo jmenuje hrabě, tak to neznamená, že je z hraběcího rodu, ale že byl pohůnek u hraběte. A jo, ale myslí se, že když je někdo hrabě, teda pohůnek u hraběte, tak je to lepší, než když je pohůnek u Zemana. Jo, když je někdo zemanského rodu, tak se jmenuje tím zemanským jménem. Z přítomných učitelů Ivan Rinda je zemanského rodu. Jo? Ale Rinda z Loučky, myslím, že je. Ano. A jo, vyšší šlechticové jsou baron, vikont, hrabě, markýz a vévoda. Jo? Takhle jako schody. Jo? Ty důstojnické hodnosti jsou udělané podle toho, a nějak podobně se to dělá taky na těch univerzitách a nějak podobně je to také v církvi. To jsou ty reálie, které je dobré se naučit, protože na tom už se nic nezmění. Pravda, ten rotný a staršina, to jsou sovětské hodnosti, a když jsme se emancipovali ze sovětské moci, tak jsme je nahradili praporčickými hodnostmi, které jsme měli za Rakouska-Uherska za první republiky, takže to bylo rotný, rotmistr, nadrotmistr, podpraporčík, praporčík, nadpraporčík. A je to tak, že podůstojníci nemohou být bez dalšího povýšeni do důstojnické hodnosti. Jenom za válečné zásluhy, anebo po absolvování příslušného odborného školení. To tak platí i u těch šlechticů. Zemanovi nebo rytířovi, když se narodí syn, tak nemá žádnou hodnost, ale musí si vysloužit rytířské ostruhy. Zatímco, když se narodí baronovi syn, tak obvykle ten základní nižší šlechtický titul má, v Anglii se to pozná podle toho, že nižším šlechticům se říká sir, a vyšším šlechtici jsou titulováni slovem lord. Zatímco samičky od nižších a vyšších šlechticů mají jednotné označení lady. Jo, tak
odbočka, jako tohle, já kdybych učil ve škole dějepis, tak tohle bych vás naučil nejdřív. Protože to dá taky vyzkoušet, potkáte nějakého lampasáka a hned podle toho, co má na ramenou, vidíte, co on je. A, no, a pak si to promítnete, co to znamená, kde jinde. Ano, ten populační nárůst byl proto tak velký, že v průběhu těch 100 let vzniklo několik tisíc měst. Pamatujte si, že před velkou papežskou revolucí mělo v Evropě kolik měst víc než 1000 obyvatel? Ne, než 10 000 obyvatel. Dvě. Londýn a Benátky. Pravda, do Evropy teda nepočítám Konstantinopol, která byla už v té době 100 000ová metropole. A 1240, 1250, už 5% obyvatelstva bydlí ve městech. Máme těch, který jsou 30 000, je v Evropě desítky, těch, který jsou nad 10 000, jsou už stovky měst a několik jejich nad 100 000. Zároveň se také rozjede, s pokrokem měst se rozjede obchod, trhy a mořeplavba. Bezprostředním následkem papežské revoluce je také scholastická metoda. Základní technika, kterou se spravovala vzdělanost na nově vznikajících univerzitách. A oddělení kléru a laiků a papež Paschalis někdy krátce po roce 1000 navrhl, aby se církev zbavila svého majetku. To bylo velmi revoluční stanovisko. Nevzešlo z té sekulární sféry, vzešlo od nejvyššího hodnotáře církve, ale kardinálové a němečtí biskupové zejména tu věc odmítli. Bylo to dobře nebo špatně? To je jednoznačné. Bylo to dobře, že to odmítli. Proč? Kdyby se církev zbavila svého majetku, kdo by živil kněze? No to je jednoduchý. Kdo živí kněze dneska? Stát. Stát, jo? No a koho chleba jíš, toho píseň zpívej. To by znamenalo, že se celý ten vynález velké papežské revoluce zruší. Oni měli pravdu proti tomu Paschalisovi, jo? Jako... To, že církev potřebuje to, co děláme teďka, to, co teďka tady probíhá, co vyvolává tak jako zuřivý odpor veřejnosti, no to je návrat k té staré praktice, že by církev měla být hospodářsky nezávislá. Bude to pro ní neuvěřitelně těžký. Jo? A to, že si může nějaký s prominutím hovado myslet, že by se ještě ty ukradené peníze měly zdanit, že to, jako je, že to je zisk pro církev. To opravdu nad tím zůstává zdravý rozum stát, ale
dá se to podat touhle zkreslenou podobou a mnozí tomu třeba i budou věřit. Jo? Jako je hodně důležitý, aby takové instituce, jako je církev, a církev je instituce, která je vybudována podle modelů strážců u Platona. Jo? Je to ta vrstva, která je ochotná sloužit ostatním, riskovat přitom svůj život a nemít starosti o svou existenci a stejně tak jako ti strážcové se odříká práva na vlastní rodinu. To je zatraceně velká oběť. Já neříkám, že se středověká církev vždycky podle těchto zásad chovala. Nechovala, jo? Ale ta metoda je v zásadě správná. Sociálně psychologické kořeny a důsledky toho povědomí kléru jako celku, dokonce povědomí kléru jakožto církvi, souvisejí s tím, čemu se říká klinické hnutí. Cluny je, jo, cluny je kliny, teda čteno francouzsky, to je burgundské vlastně malé město, v kterém sídlil první z posléze až tisíce klášterů, které se řídily podle pravidel klinického hnutí. A ty pravidla byly zvláštní tím, že vymanili kněze z podanosti panovníkovi a feudálu. Jo? Jo, to je jako hrozně důležité. To, že to hnutí vzniklo v Burgundsku, má důsledek toho, že v té oblasti toho prostředku Evropy, té nejdůležitější části, když se rozpadala říše Karla Velikého, tak vždycky říkám, generaci vnuků se rozdělila na tři části. Z té nejvýchodnější se stalo pozdější Německo, říkalo se jich východofranská říše, z té nejzápadnější se stala Francie a říkalo se jí západofranská říše. A nejstarší syn Lothar dostal ten prostředek Evropy, který nezaložil žádné velké pokračování až do 20. století. Té říše se říkalo podle toho Lothara Lotharingie a sahala od moře někde tam, kde je dnešní Belgie, Holandsko, Lucembursko, přes severní Francii, dolů do Itálie, až do Lombardie. No, jako takhle byla vybudovaná. A tam se ty dějiny středověku, zejména ty ranější a vrcholové dějiny středověku, měli takový průběh, že se tam vládcové v té oblasti střídali několikrát v průběhu života jednoho člověka. To znamená, že tam, když dal církvi majetek nějaký feudál a ten feudál přestal být vládcem toho kraje, tak ten nový feudál mohl tu donaci zrušit až do klinické doby. Kliničtí opatové získali autoritu, že to, co se klinickému klášteru dá, to se už nikdy nevyndá. To je jednou pro vždycky. Nikdy už se to nevrátí. A tak vzniklo za 10. století měl klinický opat, byly jenom dva za 100 let. Jo, to znamená, že oba vládli zhruba 50 let, jeden o několik let před 50 a druhý o několik let míň než 50. A kliničtí opati byly vybírány vždycky z mladých kněží, aby
mohli vládnout dlouho a jako byla to instituce. Oba tito opati měli několik nabídek na to, aby se stali papeži. Ale žádnou nepřijali, protože v té době býti papežem, to je jako židovský vtip rabín, to není dobrý kšeft, to je tak akorát pro křesťana, jo, ještě dobrý kšeft, jo. Tak tady by se dalo říct, že papež, to je tak akorát jako, jo, oproti klinickému opatovi, to je houby šarže. Ale pamatujte si, že impérium Karla Velikého se nepodobá Římské říši, tedy té říši antické, protože impérium Karla Velikého není zeměpisný útvar, ale vojenská a duchovní autorita. Říše Karla Velikého ještě neměla vůbec žádnou byrokracii, neměla hlavní město, ani města vůbec. Slyšeli jste, jak jsem říkal, kolik měst bylo. Císař cestuje od místa k místu, jo, z prostého důvodu, že vyžírá ty jednotlivé majetky se svou družinou a tímto způsobem žijí po jeho vzoru později i ostatní feudálové. Teprve v roce 1034 v důsledku klinického hnutí se objeví nebo znovu obnoví název Římská říše a kliny je tedy instituce, která místo samostatných klášterů podřízených místnímu šlechtici je nadlokální společenství. Kolem roku 1000 je to nejméně 1000 klášterů v celé Evropě, kteří jsou všichni podřízeni opatu z Kliny a Evropou táhne první ekumenické hnutí, kterému se říká Pax Terrae, mírové hnutí. Koho chrání toto Pax Terrae? To je hrozně důležitý. Kdo požívá ochrany toho mírového hnutí? Je to hnutí kleriku. Laici. Laici a před kým? Před válečníky. Furt se bojuje, ale od mírového hnutí je to tak, že bojují mezi sebou armády. Ti, kdo jsou ozbrojeni. Ti, kdo nejsou ozbrojeni, by se do těch konfliktů neměli zatahovat. Ne, že by to někdy takhle úplně stoprocentně fungovalo, ale ta zásada platila poměrně hodně dlouho. A nebyla porušena nejdřív ze strany těch bojovníků, ale byla porušena tím, že ti, kdo nebyli baleadores, teda nebyli válečníky, začali brát do rukou zbraně a začali také bojovat. To celé je založeno na myšlence trojího lidu. Umíme myšlenku trojího lidu? To je potřeba ke zkoušce z historie. To je vlastně původně indoevropská, ale Platonem europeizovaná doktrína. Společenství tvoří tři skupiny. Kněží, bojovníci a ti, kdo se starají o obživu. A ti jsou od sebe odděleni. Platí pro každý z těchto lidů, platí zvláštní etika. Nádherně to máte
v Indii, kde jo, ty tři kasty dokonce mají ještě čtvrtou kastu, která je jako něco takové jako Cloaca Maxima. Jo, tedy víte, Cloaca Maxima, víte, co to je? No, to je kanál v Římě, do kterého tečou splašky, který nemají žádný jiný využití. V každém systému musíte mít něco, co se, kam se dá to, co nikam nepatří. Třídíte odpad, ano, jo, a dáte papír zvlášť, plasty zvlášť, sklo zvlášť, já nevím, co ještě. A co není ani papír, ani tohle, ani tohle, ani tohle, tomu se říká ostatní směsný odpad. Jo? No, a jo, a tomuhle se říká v římské kanalizaci Cloaca Maxima. Cloaca je tedy ta rytní soustava každého systému. V té indické kastovní společnosti máte brahmány, kšajtrie, vajšie a ty, kteří jsou, jako by my bychom řekli, nekastovní v ostrém slova smyslu. Ono těch kast je v Indii postupem strašně moc, ale v zásadě ten, kdo je od jedné kasty, musí být hrdý na to, že je od té kasty a ne od jiné a řídí se jinými pravidly. V Indii ten třetí lid, ty vajšové, jsou obchodníci. V Indii nejsou žádní rolníci jako v Evropě. V Evropě je ten třetí lid, to jsou fakticky rolníci. A když začnou rolníci brát zbraně do rukou, žakerí ve Francii a později třeba husité, ta zvláštní instituce, která velí rolníkům, aby kosy upravili do, ne pro sekání obilí, ale pro sekání lidských hlav, aby cepy nepoužívaly k vytloukání zrna z klasu, ale opatřili je hřebíky a rozploukali tím hlavy křižáků. Jo? A to vede k tomu, že se pak války stávají kompletními a klinické hnutí zmizí z povědomí. Pamatujte si, že to poslední století před papežskou revolucí, zhruba od poloviny 10. do poloviny 11. století, byli téměř všichni papežové jmenováni císařem. Pět z nich za těch 100 let, to je hodně, většina, byla papežem sesazena. Obročí, co to je obročí? Obročí je totéž, co prebenda, by se dalo říct, jo? Obročí je, se prodávali. Jo? Tomu se říká, prodávání úřadu se říká jak? Taky bych se naučil. Simonie. Jo? Nemá to nic společného s křestním jménem Simon, nebo Simona, jo, to je po Šimonovi, to je z hebrejštiny, jo, ale Simonie je svatokupectví, že si můžete, když máte prachy, tak si můžete koupit církevní obřad, i když k tomu nemáte příslušnou církevní prčku. Později bude možné si koupit i kardinálský klobouk. Například kardinál de Mazarin. Víte, kde to byl? Je to těžké, ale ještě, že se kolegyně přizná, to mě nenapadlo. No to byl, to je taky tři mušketýři, víte, kdybyste četli tři mušketýry, věděli byste, kdo to byl Mazarin a kdo to byl Richelieu a co to bylo? Prosím? Richelieu se předá eminence, to je slabá. Ale to nebyl, to byl Father Père José. To byl šedá eminence, byl kněz, který dělal za Richelieu špinavou práci. Ale Mazarin
byl nástupce Richelieuův, který si italský přivandrovalec do Francie, obratný hamižník, dokonce milenec francouzské královny Anny Rakouské, matky Ludvíka 14., který se s ní potajmu dokonce oženil. Protože on, i když byl kardinálem, nesložil kněžské sliby. No fuj, jo? Ale tohle je Simonie. Proti té Simonii vystoupila papežská revoluce. Sňatky zavazovaly kněze do místních vztahů, do místních poměrů. Proto je bylo potřeba zakázat. Ten boj o to, zdali se kněží mají ženit a nemají ženit, ten se táhl mnoho staletí a dneska se zase o té věci jako vážně mluví. Zdali je to správné, že katoličtí kněží se nežení. Jak je to u protestantů? Žení. No jo, žení. A kdo je platí? Sala. Prosím? Sala, vidí. Jo. Paní Živánská má středověké představy. Jo. Ne, salár bude dáli pánbu, ale nevím, jestli dá, platit duchovní, až je přestane platit stát. Zatím platí stát duchovní. Nejenom protestantské, ale i katolické u nás. A ta dohoda po církevních restitucích je založena na tom, že se vrátíme k té středověké představě. Kolik je salár, paní Živánská? Teď nevím, ale tenkrát to bylo málo přes 100. Jo, tenkrát. Ano, já myslím ve středověku. Ve středověku, když to bylo 10%, víte, 10% z příjmu. Málo kdo tady má ročně 1000 korun, aby platil salár 10 a stovku, teda desetinu. Jo? To by bylo o dost tisíců víc, aby taky si to vemte, jak by z toho ten kněz žil. No, kdyby platil, vy jste z Brodu, že on, tak kolik tam je protestantů? 200? No já s Lukáškem, to je tamní farách, dobře znám a občas tam chodím i do kostela, ale víc než 200 jich nebude, jo? To by ten farář bral ročně 2000, kdyby všichni zaplatili. To by si moc nežili. Tak jo, oni ty platy nejsou sice velký, ale jsou to, po převratu jsou 3000, teda byly 3000, to znamená, jsou dneska 30 000, nebo odpovídá to platu středoškolského profesora. Ale jo, až to bude zase, salár je protestantské slovo pro církevní desátek. A jo, to je záruka církevní svobody, ovšem v dnešní sekularizované společnosti je to takřka nejbezpečnější způsob, jak církve zlikvidovat. Jo. No, dobře. To povědomí o tom, že klér je určitý celek a ten celek je sice, jeho hlavním úkolem je pečovat o plebs, o laiky, ale je tom laikům, aby o ně mohl pečovat, tak musí být výš než oni. Je lepší z definice a proto se o ně musí postarat. Poslání kléru při reformě světa a důsledek oddělení laiků od kléru, to je důležitá záležitost.
takhle vznikne první politická teorie ve středověké Evropě. To je kniha Jana neboli Johna ze Salisbury, Polykratikus. To je ta myšlenka, kde se poprvé objeví pojem moderna a pojem pokrok. Myšlenka vzestupné fáze dějin. Jako všichni velcí revolucionáři, i Řehoř VII. Tvrdil, že revoluce je to, co přivádí věci do původního stavu. Revoluce nepřináší nic nového. Revoluce je katastrofa, která vrací věci do původního pořádku. Si pamatujte. Jo? To, že si někdo přeje revoluci, jo, to De revolutionibus, začíná ten název Koperníkova spisu, o obězích. Revoluce je to, že se věci vracejí do výchozího bodu. A tedy jako ostatní velcí revolucionáři Řehoř VII. Tvrdil, že vrací věci do původního stavu. To je to evolucion. Jo? Revoluce je opakem evoluce. A Kristus řekl, já jsem pravda, ne, já jsem vznik, já jsem zvyk. To je ve spolu s Jindřichem IV. Výrok Řehoře VII. A jo, jako ukazuje tu ten rozdíl mezi laiky a kleriky. Klerici jsou ti, kteří se živí zvyky, zatímco, pardon, co jsem řekl, klerici, ne, laici jsou ti, co žijí ze zvyků, zatímco klerici jsou ti, kteří žijí z pravdy a mohou tuto svoji víru doložit. V důsledku těchto činů byla v Evropě v té době provedena kompletní, ještě se mám to časem, ještě dobře, byla provedena správní centralizace Sicílie, Anglie a Normandie. V tomhle pořadí vznikaly v Evropě moderní státy. Minule jsem tady říkal, že první moderní stát v Evropě je papežský stát. Po něm Sicílie, Anglie, Normandie a univerzity. První univerzita je Boloňská univerzita, kde šlo o societas studentorum, to znamená společenství studentů. První univerzita měla rektora studenta, učitelé byli vůči té boloňské univerzitě v nájemním vztahu, měli roční smlouvy a učili tam novou právní vědu, která v důsledku papežské revoluce jako první sekulární věda Evropy vznikala. Studenti měli také nejdůležitější studentský úřad, byl studentský udavač, to byl placený student, první stipendista, který obcházel všechny přednášky a kontroloval, jestli učitelé plní své úvazky náležitým způsobem a učí studenty s náležitou mírou přísnosti to, co učit mají podle smlouvy. O tom, kdo je ten studentský špitl, o tom se nevědělo, těch studentských špitlů bylo asi víc a střídali se
ve svém konání a byli velmi obávaní. Já bych nemyslel, že to je úplně blbá myšlenka, ale má tu hroznou nevýhodu, že když se učitelé dohodnou ze studenty, že si vzájemně nebudou škodit, no, tak pak to dopadne tak, že ten studentský špitl bude žalovat na ty učitele, který učejí, a naopak bude chválit ty, který nedělají studentům potíže. Učitelé nebyli v Bologni členy akademické obce. A protože každý ručil za dluhy svých krajanů, to je taková velká nevýhoda mezinárodnosti univerzit. Jo? Když se sešli na těch původně jenom několika málo univerzitách v Evropě příslušníci různých etnik, jo? Tak nejdůležitější otázkou bylo, že když někdo řekl, já jsem Čech v Bolonské univerzitě, tak oni zalistovali těma knihama, říkali, jo, tady jsme měli jednoho Čecha, jmenoval se takhle, a ten tu zůstal 13 stříbrných grošů dlužnej. Tak je zapláť a pak tě zapíšeme. Takhle museli vzniknout univerzitní národy. Univerzitní národy, to je obrovský vynález. To slovo národ, to jsou ty latinské nationes, to jsou ti, kteří se hlásí k tomu, že jsou z nějakého společného místa a vzájemně ručí za své dluhy. Na každé univerzitě byl předepsaný počet národů, zpravidla 4, jo, ale byly různé systémy. Na Pražské univerzitě byly národy 4. A když byl někdo z národa, který nebyl mezi těmi 4 nebo kolika vyvolenými, tak si vybral z těch, který mu byli nejblíž. Obvykle jeden národ byl severní, jeden byl východní, jeden byl západní a jeden jižní na každé univerzitě. A pak ti národy hlasovali postupně o tom vlastně nejdůležitější praktický smysl středověkých univerzit bylo poskytovat doporučení na vyžádání církevní, zejména církevní či světské moci. Univerzity mohly být požádány o to, aby vydali své votum k určité otázce. A než to votum vydali, tak se to votum projednalo ve všech 4 univerzitních národech. Tam se projednávalo tak, že diskutovali o té věci profesoři v tom národě, a když profesoři byli jednotného mínění, tak ostatní už nediskutovali, ale aklamací potvrdili to mínění těch učitelů. Když učitelé, profesoři nebyli stejného mínění, přidali se do diskuze ty nižší, a když ani tak se nedosáhlo společného konsenzu, tak došlo i na studentské hlasy. Ale národ jako celek vydal svůj společné stanovisko k té otázce. Pak mohla nastat situace, že když byly ty národy na Karlově univerzitě 4, tak hlasování, ideální votum bylo 4-0. Jo? Všichni buď pro, nebo všichni 4 proti. Pak je už jenom možnost 3-1, to je takové omezené votum, a nebo plechta 2-2, jo? To nebylo, že se budou kopat penalty, nebo že se bude losovat. Ne, v takovém případě univerzita odmítla podat té věci votum a považovalo se to za její právo. Jo? Pro naše dějiny je velmi důležitá která se ve 14. století za krále Václava IV. Odehrávala na Karlově univerzitě ve věci
odsouzeného karcíře Johna Wyclefa z Oxfordu a jehož dílo mělo na Pražské univerzitě velmi silné zastání. Pražská univerzita váhala, zdali má vydat votum, že to dílo je karcířské, a dokonce to jednu dobu vypadalo, že vydá proti stanovisku. Problém ale byl v tom, že na Karlově univerzitě byly tři národy spíše nominalisticky orientovány, a tudíž jim realista Wyclef byl karcířem a jeden národ byl radikálně realistický a antinominalistický. A to byl národ, který se jmenoval Čechský národ. Dekret Kutnohorský spočívá v tom, že Hus a Jeroným Pražský přesvědčili Václava IV. Krále, syna donátora univerzity, aby změnil statuta Karlovy univerzity a učinil z ní instituci národní. Tedy jako instituci českou. Zatímco univerzity z definice byly univerzitami mezi národní. A tak Václav v naději, že univerzita podpoří jeho nárok na římský stolec císařský, změnil univerzitní statuta, zatímco do té doby měl každý národ jeden hlas. Teď to bylo tak, že Češi, jakožto domácí národ, mají nadále tři hlasy, zatímco cizinci, jakožto cizinci, mají dohromady jeden hlas. A univerzita vydala v tomto smyslu prohlášení a všichni ti cizinci, kteří s ním nesouhlasili, se sebrali a z Prahy v roce 1409 odtáhli jinam a založili několik jiných univerzit v okolí v ostatní Evropě. Tím skončila sláva Karlovy univerzity jako evropské instituce, a teda mám-li být krutý, už nikdy pak Univerzita Karlova té prestiže, kterou požívala do té doby, nedosáhla. To bylo jedno z nejšílenějších stanovisk. Ale donedávna, za bývalého režimu, to bylo na kriminál něco takového říct. Ale scholastická dialektika, metoda smiřování rozporů mezi autoritativními texty, ta vedla k tomu, že na univerzitách se pěstovala ta stará věda v tom nejantičtějším provedení. Abelard, takovej z těch nejstarších univerzitánů, nejradikálnější myslitel, umřel 1142, napsal knihu Sic et Nons, to byl seznam 150 biblických a antických rozporů mezi Řeky a Biblií, a provedl analýzu toho, jak ty rozpory zmírnit. Ta metoda scholastické dialektiky je převzata od Sokrata, spočívá ve vyvracení odpůrce, zobecnění problému, definici pojmů a v aristotelských stopách rozlišuje apodiktické a dialektické. Apodiktické jsou ty, které jsou pravdivé bez podmínek, zatímco dialektické soudy jsou pouze pravděpodobné. Věda
je teď definována jako způsob, jakým se hledají příčiny. Dialektická metoda tedy nezačíná, scholastická metoda nezačíná, ačkoliv se v mnoha špatných učebnicích dočtete opak. Ne, že začíná tvrzením. Scholastická metoda začíná otázkou a problémem. A ve stoické formě přišla dialektika do Říma a stala se nástrojem právníků. Řekové diskutovali o spravedlnosti, ale soudní spory je nezajímaly, protože museli skončit od rána do večera. Zatímco římské soudy měli institut advokátů a právníků a mohli se táhnout do nekonečna, proto se chopili této metody. První systematizace zprávu je ještě z prvního století před Kristem v Římě. A boloňský mnich kolem roku 1140, to znamená 70 let po Gregoriovi, napsal Concordatia Discordantum Canonum, takovou příručku diskordance, která má 1400 stráneček, základní učebnička. Jo? Tenhle ten člověk se jmenoval Gracianus a tohle je základní učebnice, podle které se ta první věda, právní věda je sekularizovaná teologie, takže teoretická věda v středověku je teologie a od ní aplikovaná věda je právní, se pohybuje na teritoriu, kde odlišuje božské, přirozené, lidské a zvykové právo. Z Gracianova dekretu je odvozena zásada, že knížata jsou vázána svým právem. To znamená, že ten, kdo vydá nějaký zákon, je povinen toto právo, tento zákon, sám respektovat. A pokud to nedělá, tak se ho nesluší poslouchat. Když komunistická vláda přijala Helsinskou deklaraci o lidských právech, netušila, že by se mohlo stát, že se někdo bude někdy ptát na to, jestli ta práva také dodržuje. To bylo velké překvapení, protože já jsem přesvědčen, že kdyby se obávali toho, že se to bude kontrolovat, že by to nemohli přijmout. Já vždycky uvádím ten příklad, když 30 let předtím byla přijata deklarace OSN o lidských právech, tak japonský delegát telegrafoval velmi obšírnou depeši do Tokia. Přijali jsme deklaraci o lidských právech. Naléhavě vyzývám příslušné orgány, zejména specialisty na japonskou gramatiku, aby okamžitě vytvořili znak v japonštině pro lidská práva. Když jsme teďka schválili, že ty lidská práva akceptujeme, no tak musíme mít znak na ty lidská práva. Předtím jsme žádný lidský práva neměli. A taky ten znak vytvořili. No a jako celá myšlenka charty byla založena na tom, že když už jsme ty lidská práva tedy přijali, no takže bychom je taky měli dodržovat. To je Gracianova dekretu odvozená myšlenka charty.
Právní věda v tomto ohledu vznikla, je prototyp moderní vědy. Berman, z kterého tady čerpám, ta knížka se jmenuje Law and Revolution, česky bohužel nevyšla, já čerpám z německého překladu, který si přeložil do řečtiny sám autor, protože on je německý žid, ale utek před Hitlerem do Ameriky. Berman říká, že moderní vědy nevznikají v 17. století, jak se to obecně má tato, ale že první prototypní moderní věda je právní věda od 11. 12. století, která se odlišuje od absolutní jistoty matematiky, kterou dnes vnímáme spíše jako jazyk než jako vědu, a která je vybudována hypoteticky. Středověká věda se řídila matematikou založenou na konečném a priori a ta matematika byla jistá. Novověká věda není založena tou matematikou, která je založena na konečném a priori, ale je pravděpodobná, je založena statisticky a je to tedy něco jiného. Je založena hypoteticky, stejně jako ta právní věda. Kritéria moderní vědy jsou metodologická, věda je tady chápána jako jednotný systém poznání a systematického vysvětlování na základě obecných zásad, zákonů, jo? Je založena na pozorování, hypotéze, ověření a používá termínu experiment. Experiment je vlastně původní uplatnění zpětné vazby, která v klasické vědě neexistuje. První uplatnění vědy na přírodu, takto koncipované vědy na přírodu, je u Grotesteho, to je muž, který umřel v roce 1253. Důležitá další zásada vědy, už končíme, je hodnotová zásada vědy. Věda je organizovaná skepse, charakterizována snahou o objektivitu, otevřený systém přibližování se pravdě a všechna tato kritéria jsou nejprve uplatněna v právní vědě. Objektivita, integrita, univerzalismus, skepse, uznávání omylů. Jo? Jako, to je důležitý rys vědeckosti a ten je v právu velmi důležitý. Racionalita a otevřenost k novým pravdám. Třetí kritérium, který můžeme skončit, je sociologický. Vznikají vědecké společnosti, univerzity, jež se řídí zásadou svobody bádání a učení. Věda vznikla na univerzitách, nikoli z vývoje ideí, ale v důsledku změn společnosti. Není tady jenom vliv Aristotelův, ale Abelard a Gracianus psali své věci ještě před přeložením aristotelových logických spisů do latiny. To znamená, vyvodili to buď z vlastního přemýšlení, anebo z nějakých novoplatonských textů, o kterých nevíme. Oddělení světského a církevního soudnictví učiní správní vědy institucionalizované řešení konfliktů mezi autoritativními texty. Prakticky žádné bezprostřední židovské či islámské vlivy v právu nejsou. Židovské a arabské vlivy jsou jenom v astronomii, matematice a lékařství. A ku podivu na podíl těchto objevů v moderní evropské vědě není potřeba příliš spoléhat. Snad nejbližší, co by se dalo za kořen evropské vědy z těchto orientálních zdrojů považovat, je
myšlení židovských midrášů, Raši a Maimonides, ale to říkám jenom tak, abych vyhověl své zálibě Veremi Bragovi. Evropská jednota celé Evropy až do 14. století je charakterizována univerzitami, nadnárodním právním jazykem, vědeckým jazykem latinou i nadnárodní metodou. A jo, existuje důležitá filozoficky plně garantovaná autonomie a kritika právních mínění a napětí mezi pravidly a zásadami ve smyslu antinomie pravidel a hodnot. Dalo by se říci závěrem, že právní věda vzniká ve 12. století jako sekularizovaná teologie. Poslední soud a očistec jsou také důsledky papežské revoluce. Bůh je soudce ve starozákonních textech apokalyptický. Není to společenský program. I když je tu důraz na milosrdenství, očistec je zaveden papežskou revolucí jako časný trest a také v důsledku papežské revoluce vzniká svátek dušiček. Člověk je nicota. Člověk je Job, je tráva a stín. Očistec je velká křesťanská demokracie, píše Berman. U Danta papežové a císaři v očistci trpí stejným způsobem jako sluhové a lupiči. Mohli bychom říci, že v právní vědě založené v důsledku papežské revoluce je legalizace proměny posmrtného života. Následky, které to má, tady teďka nechám. Dříve pokání spočívalo v dobrých kucích smíření a dneska je důležité pozdvihování. Ne náhodou od roku 1215 je v katolicismu povinná zpověď. Od roku 1264 se slaví Boží tělo a místo křtu se v křesťanství na první místo dostává Eucharistie, dnešní svátost. Boží vtělení, místo zbožení člověka v nebi. Pevný počet svátostí a všechny, kromě sňatků, jsou v rukou kněží. Děkuji vám za pozornost. V pátek se ještě uvidíme. V neděli máme poslední nedělní školu a pak už vypukne mírotvorné zkouškové období a přesuneme se do dalšího semestru. Děkuji vám za hezký semestr a přeju hodně štěstí do nového roku. Amen.